Zdarec, já vás všichni vítám u dnešního videa. Dnešní video bude taková rekapitulace toho, co se tady stalo minulý měsíc, jak se tady situace vyvíjela, protože jak určitě víte, všude na světě se situace mění z minuty na minutu, z hodiny na hodinu. Informace, které dám ven v jeden den, druhý den můžou být totálně staré. Dneska se podíváme po pořadě, jak se tady v LA ta situace vyvíjela. Já jsem si vybral ty hlavní dny, nemám to úplně každý den, ale většinu těch klíčových dní tady mám, takže to můžete třeba porovnat s tím, jak se situace vyvíjela u vás. A to nemyslím jenom lidi, kteří jsou buď v Česku nebo na Slovensku, ale taky lidi, kteří jsou třeba různě po světě. Takže mě zajímalo, jak moc se to odlišuje. Protože já jsem si všiml, že po ty stará videa, které jsem vydal třeba před týdnem, neustále lidi píšou komentáře, že to třeba tak teďka v současné době není a tak dále. A já si vždycky říkám, že no boreď by to takhle bylo, když se ta situace mění a ty videa jsou vždycky aktuální jenom v době toho natáčení. Ani ne už třeba v době vydání, jo? Takže teďka s vámi můžete porovnat. 4. března se v LA vyhlásil nouzový stav. To spousta lidí třeba ani nepostřehla. Protože 8. března se konal už tradiční LA maraton, který už klasicky začíná u stadionu Dodgers a jde až do Santa Moniky. A toho závodu se zúčastnilo 27 000 lidí. Zkrátka na celém světě už něco probíhalo, už se to řešilo a tady v LA se běhalo 27 000 lidí. Někteří běželi třeba s rouškou, ale většina ne. Ten závod jde úplně přes celé LA, jo? Takže si určitě můžete jako představit, kolik lidí do toho bylo zapojeno i mimo těch běžců. Jo? Takže tohle bylo 8. března. 13. března se zavírají školy v LA, pokud nezavřeli dříve na základě nějakého vlastního rozhodnutí. 13. března. 14. března lidi úplně ignorují zákazy chodit na frekventovaná místa. A tady se můžete teďka podívat, jak v ten den vypadal Santa Monica Pier, že tam bylo opravdu hodně lidí, protože to měli všichni úplně na salámu. 16. března oddělení šerifa předčasně propouští vězně. Propustili celkem 617 vězňů a pokud jim do konce trestu zbýval méně než jeden měsíc. Ten 16. březen byl takový hodně nabitý událostmi, takže si je teďka postupně všechny projedeme. Nejdřív se vezmeme ty, které už jsem možná zmínil v nějakém minulém videu. Protože současně se snižuje počet zatčených lidí z průměrných 300 na 60. Nezatýkají se kriminálníci, kteří mají nějaké příznaky, symptomy, to znamená, když třeba někdo zakašle, tak se nebudeme ho zatýkat, pokud samozřejmě jako nespáchá něco fakt úplně ultrašíleného. Čin, který dostane kauci, která je nižší než 50 000 dolarů, tak dostanete za to pouze pokutu, jo, dostanete pouze tiket. Je to překlasifikováno jako misdemeanor. To znamená, moje zatčení za to DUI bylo, já jsem měl bail 5000 dolarů. To znamená, já bych se tam vůbec neměl dostat. Jo? Všechno to jsou informace, co tady slyšíte z oficiálních míst. Jo? Jsou to informace, co tady prohlašuje vždycky starosta v těch svých projevech. Jsou to informace z jeho kanceláře. Jsou to informace z oficiálních stránek města a tak dále a tak dále. Všechno tohle, co tady budu říkám, si můžete úplně v klidu najít. Je to celkem zajímavé a obsáhlé čtení. Tak je 16. března, školy v Santa Monice a v Malibu zavírají. A pokud si tady říkáte, že přece už zavřeli 13. března nebo 14. 13. tak Santa Monica a Malibu nepatří do města LA. To jsou samostatná města. Proto zavírají až 16. A současně na stanoviště bezdomovců, když se to takhle nějak nazve, tak když tam máte ty stany a tak, město v ten den začíná instalovat přenosné záchody a přenosné umývárny. Nechtěli byste vidět, jak ty umývárny vypadají teďka. Parkovací policie je omezená od tohoto období a ne tak striktně se dodržuje to, že vám dají okamžitě pokutu, pokud budete parkovat na straně ulice, kde je street sweeping. Pro ty z vás, co neví, co je street sweeping, tak tady v tomhle městě se každá ulice čistí dvakrát týdně. Vždycky jedna strana a druhý den druhá strana, nebo třeba za dva dny druhá strana. A vy, když na té ulici parkujete, tak to auto, to čistící, které jde s těma kartáčema, vás musí obět. A za tohle máte okamžitě tiket. Pokud je tam, že je zákaz parkování třeba ve čtvrtek od 9 do 11, tak v 9.01 už dostanete tiket, protože těch parkovacích law enforcement je strašně hodně a oni vám ten tiket okamžitě dají. Jakmile vám ho začnou psát, tak i když tam přiběhnete v pantuflích, jakmile on začne psát, tak už vám to dopíše a je úplně jedno, jestli s tím autem odjedete nebo ne. Takže tihle taky snižují svoji činnost.
O 60 dní je prodloužena doba, kdy musíte zaplatit ten tiket. Jo, to je taky další věc. Tohle všechno, co tady čtu tyhle věci, tak jsou pouze na státní úrovni. V rámci Kalifornie nebo města LA nebo okresu LA. Na federální úrovni, jako třeba odložení, kdy můžete poslat daňové přiznání nebo zaplatit daně a tak, tak tohle jsou zase federální věci a o těch bychom se mohli bavit v příštím videu, ale tohle nebudu zahrnovat do tohle videa. Jenom na vysvětlenou, teď mě to napadlo. Pokračujeme 16. března, stále zavírají se bary a nightcluby, posilovny a fitness centra, kina, divadla a všechny tyhle zábavné prostory. Potom tady máte restaurace, fungují pouze na principu buď drive-thru, anebo pick-up, že si objednáte a vyzvednete si to, nesmíte tam jíst uvnitř. Tak stejně fungují i food trucky, to znamená, vy pokud si ve food trucku koupíte nějaké jídlo, tak si nemůžete před ten food truck sednout, jak tam vždycky mají ty stoly a židle. Nemělo by to tam být, jo? To jestli některé food trucky se na to vykašlali, to nevím, ale oficiálně by to tak nemělo být. Mělo by být to všechno, tohle jídlo by mělo být striktně na doma, že si to jenom vyzvednete. Tak dostáváme se na 17. března a je tady stránka labor.ca.gov, když je to gov, tak to máte federální zase věc. A je to prakticky stránka, na které najdete všechny informace o tom, co dělat, pokud jste v rámci téhle krize přišli o zaměstnání nebo pokud prostě potřebujete nějakou finanční výpomoc od vlády. Já jsem ze všech těch informací, co tam jsou, jsem vybral jenom tu asi, co vás bude nejvíc zajímat, protože předpokládám, že se to strašně dotkne jako zaměstnanců, určitě zaměstnavatelů taky, ale tam je to komplikovanější. Zaměstnanci můžou zažádat o podporu v nezaměstnanosti, která se liší podle toho, co samozřejmě dělali, jaký měli příjem. A ten rozsah se pohybuje od 50 do 450 dolarů týdně. Jdeme dál. 18. března město vyčleňuje 20 milionů dolarů na budování dočasných ubytovacích kapacit pro bezdomovce. 19. března byl vydán Safe Home Order, a to znamená, že můžete dělat pouze tyto činnosti. Já tady k tomu mám takový krásný ilustrativní obrázek, takže vám přečtu, co můžete dělat. Jo. Můžete jít do obchodu a nebo si objednat jídlo samozřejmě. Můžete si zajít pro léky nebo pro nějaké zásoby tohoto typu. Můžete jít do banky nebo na poštu. Můžete zavolat elektrikáře, instalatéra nebo někoho, kdo likviduje třeba domácí mazlíčky, které nechcete mít doma, jako třeba krysy a švaby. A můžete jít na benzinku nebo do opravny aut, jo, autoservisu. Můžete jezdit ve veřejné dopravě, můžete chodit, jezdit na kole a řídit. Co nemůžete? Nemůžete se shlukovat ve větších počtech než 10 lidí a nemůžete shromažďovat věci a kupovat prostě to, co není nutné. Nemůžete jít do klubu, pokud ovšem si tam nejdete koupit nějaké jídlo, které si tam odnesete, což jako v klubu nevím, nebo v baru, ale tak dá se, některé bary mají taky hafu jídla. Nemůžete jít do gymu, nemůžete jít do knihovny, nemůžete jít hrát bowling a tak dále, prostě tyhle věci. Nemůžete jít z restauraci, nemůžete jít na hřiště, nemůžete jít do obchodu, které nutně nepotřebujete, a nebo do velkých nákupních center, a nemůžete ohrožovat zdraví starších lidí nebo lidí, kteří by měli třeba sníženou imunitu. Jo? Takže tohle je právě, co vydali toho 20. března, aby to bylo víc jasné, co můžete a co nemůžete dělat. To znamená, jste viděli, že můžete řídit. Jo? Tohle platí od 20. března. Uvidíte, jak se to třeba mění, jestli se to mění nebo ne. Jedeme dále. 23. března bylo zřízeno testovací zařízení, přednostně pro starší lidi 65 let, potom pro lidi, kteří mají nějaké symptomy, nebo pro lidi, kteří přišli do kontaktu s někým, kdo je potvrzený a infikovaný. Jedno z takových míst je South Bay Galleria a je potřeba si domluvit schůzku a registrovat se online. Další věc, 24. března bylo celkem propuštěno v celé Kalifornii 1700 vězňů. Třetina vězeňské populace jsou bezdomovci, takže určitě jako se vám naskytne otázka, kam tihle lidi půjdou. 24. března město vydává informace, co je bezpečno dělat během udržování vzdálenosti od ostatních. Jo, zase máme tady ilustrační obrázek, můžeme se podívat, že co je bezpečné dělat. Můžete jít na procházku, můžete jít darovat krev, můžete si hrát tady někde na svém yardu, sázet si kytičky, můžete si doma uklidit, můžete poslouchat hudbu, číst si knihu, uvařit jídlo, hrát si s rodinou nějakou zábavnou hru, můžete si volat na Skypeu, můžete se dívat na nějaký film, můžete zavolat někomu staršímu,
jo, aby viděli, že na ně myslíte a tak dále. A nebo můžete se jít projet autem, jo. Takže vidíte, podle současných nařízení, úplně v pohodě, můžu vzít, dát si do auta kameru a jezdit tady po LA a mít to na skateu, vám ukazovat LA úplně prázdné, tak jak jste ho nikdy neviděli, prostě z auta. Pro ten samý den, 26. března, taky platí to, že v LA se uzavřely všechny městské parky. Vždycky, když tam jdete, tak je tam cedule. Teďka otázka. Dodržují to lidi? Nedodržují to lidi. Znám lidi, kteří tady chodí denně hajkovat a řeknou vám, že oni tam prostě půjdou a když nepůjdou na svůj hike, na ten mainstream nějaký, tak půjdou někde, kde oni to fakt znají, že tam nikde nebudou. Ale prostě tohle tady budou dělat vždycky. Oni na těch chodníkách tady nad tím městem budou furt. A jak je to ošetřeno, aby tam lidé nechodili? No je to udělané tak, že tam je prostě cedule, kterou prostě oni obejdou a neřeší to. Jo. Tímhle stylem tady to třeba bylo v Santa Monice, když já jsem to točil, jak jsem tam jel autem a spousta lidí tady v komentářích mi psala, že to přece není takové, že tam jako lidi jsou, ale že chodí kolem sebe a tak dále, že to jenom hledám v tom senzaci. Tak za 2 dny už to město zavřelo, museli to oplotit, udělali tam ploty kolem toho, protože ta situace byla neúnosná. Takže to, co tady vidíte, tak je prostě real, jo? Není to to, že jsou tam 3 lidi a dělá se z toho big deal. Ne, těch lidí tam opravdu chodí tisíce a město si muselo něco dělat, protože to začali lidi ukazovat na sociálních sítích, začali se toho chytat média a samozřejmě starosta díky tomu dostával průplesk. Takže to není takové, že na kameře to vypadá, že tam je pár lidí. Ne, když už tam jedu a ukazuju to, tak fakt jsou jich tam tisíce, jo? Protože jsem se to dozvěděl i já právě díky z těch sociálních sítí a moji kámoši, co tam bydlí, tak si říkali, hej, tohle je úplně neuvěřitelné. Takže právě teďka víte, jak to tady vypadá. Další věc. 27. března okres LA vydává informace o tom, kam může žít a kam nemůže žít venku. To bude jedna z takových těch posledních obrázků, který vám přečtu. A prakticky můžeš žít úplně kdekoliv a můžeš dělat tyhle aktivity, jako je chůze, kolo, běhání ve svém nějakém hudu, kde bydlíš, ve svém sousedství, pokud dodržuješ to, že nejsi 2 metry od někoho. To znamená, když půjdeš po chodníku na těch hajkách a nikdo tam nebude, tak tam úplně v pohodě může žít. Jenomže problém je, když jdeš na nějaký kopec a vede tam jenom jedna cesta nahoru. Takže samozřejmě, když ta chodníček má 40 cm, tak jak se asi vyhneš s někým, kdo jde dolů. Jo? A to tady lidi nechápou. To znamená, úplně v pohodě si můžu vzít svůj skateboard a jezdit si tady po městě, když nebudu jako vyloženě narážet do lidí. Takhle to tady je prostě ošetřeno. Jo? Sám to snažím nějak ukázat, jaké tady jsou právní nařízení. To neznamená, že to hned půjdu udělat, ale prostě takové pravidla a podmínky tady jsou. Jo? Nemůžeš chodit na trailheads, to jsou klasické ty chodníčky, jak jste viděli třeba Lauren Canyon nebo věci, co jsem vám točil. Prostě nemůžete tady chodit na hory, kde je hafo lidí. Nemůžete jít na golfové hřiště, nemůžete jít na hřiště, které tady jsou určené pro děti, kde jsou houpačky a tak dále. A nemůžete jít na pláže. Pláže taky zavřeli. Ale jinak, prostě pokud se tady chceš procházet po ulici, tak stané právo tady není a Národní garda tady nenaběhne a neodbouchne tě, pokud se nechceš projít na sluníčku, což je prostě jedna z nejzdravějších věcí, kterou můžeš udělat, zvlášť v současné době. Ale samozřejmě musíš si držet ten odstup od těch lidí, což tady prostě spousta lidí absolutně nechápe. Teďka se dostáváme k tomu, že se blížíme ke konci měsíce, což je 30. března. A právě s tímhle blížícím datumem se pojí to, že spousta lidí se začíná třepat, protože samozřejmě se blíží datum, kdy musí platit nájem. A právě město vydalo prohlášení toho, že se zmražuje zvedání nájmů v městem regulovaných bytech, kterých je 628 tisíc ve 118 tisících bytových komplexech. Jo. Ročně se tady může ten nájem zvednout o 4%. A někteří vykukové by třeba téhle doby chtěli využít tím, že prostě by ten nájem zvedali. Což jako tím by ty lidi úplně odrovnali. A právě díky tomu město vzalo a řeklo, že nesmí se zvyšovat v těchto bytech nájem. Což samozřejmě se netýká úplně všech v LA. Tohle se týká jenom města LA. Netýká se to jako většiny lidí. 628 tisíc bytů, to není většina LA. Prostě. Takže pokud bydlíte v těchto bytech, tak vám ročně o ty 4% nemůžou zvednout nájem. A to po dobu trvání celé téhle situace a potom i 2 měsíce po jejím skončením se vám nemůže zvednout o 4% ten nájem. Tady je další informace, že 31. března bylo celkem propuštěno 3500 vězňů. A pokud ji zbývá míň než 60 dní do konce vyprošení trestu. Farmářské trhy v Santa Monice okolí jsou prohlášeny za nezbytný biznis a proto zůstávají otevřeny. A chodí tam fakt hafo lidí, jak jsem viděl s náma fotky, jak jsem říkal, že to nechápu. Tak a teďka jsme tady a prvního. Prvního se platí nájem. A teďka je tady nařízení o tom, že se nesmí zvedat nájem. Ale je taky vydáno nařízení, že se nesmí
vyhodit lidi z bytu. Prostě evictions jsou zmraženy a to teďka tady přináší dvousečnou zbraň. Co lidi, kteří vlastní nějaký svůj jako byt nebo něco a pronajímají to někomu dál, tak ti teďka taky nebudou mít příjem, jo, samozřejmě, protože ty lidi jim to nezaplatí. Co teďka jsem četl další články o tom, když někdo už neplatil ten byt před touto krizí, na něho se to vztahuje taky. Prostě nemůžou, ty lidi teďka nemůžou někoho, kdo je dlouhodobý neplatit, že nemůžou ho vyhodit. Potom tady máte ten problém s tím, že ti lidi, kteří to nezaplatí, tak to budou muset zaplatit v budoucnu. Když se zaměříme na to, že průměrná cena bytu v LA je $2,545, myslím. Ano, $2,545. Tady se vezmeme, že tahle krize bude trvat, dejme tomu, pro ty lidi. Střílíme jenom číslo, jo? Nemusíte mě brát za slovo, aby se to počítalo nějak normálně. Tak 3 měsíce, že nebudou platit nájem. To je 8 tisíc zhruba, jo? Není to 8 tisíc, je to prostě míň, ale řekněme 8 litrů, jo? Ti lidi potom budou měsíčně platit 600, dejme tomu, aby to zaplatili nějakým způsobem, no, aby se k tomu co nejbliž přiblížili. A mají 12 měsíců potom, aby to doplatili, jo, po skončení krize. Takže oni teď nebudou něco platit, nemají žádný příjem a potom mají 12 měsíců na to, aby to doplatili, jinak je stejně vyhodí. A většina lidí těch 600 měsíčně prostě mít nebude. Protože kdyby těch 600 měsíčně navíc měli doteď, tak by měli nějaké zásoby a z něčeho by ten nájem zaplatili. A tohle je prostě jako masakr. Já si to nedokážu představit, jak se to bude nějak globálně řešit. Protože vy prakticky těm lidem tímhle způsobem jenom oddalíte to, kdy na té ulici skončí. Jo? Protože já si nemyslím, že oni budou schopni to doplatit. Rád bych se mýlil, ale prostě vím, že tady většina lidí žije fakt jako paycheck to paycheck. Jo? A většina tím myslím třeba milion lidí. Jo? Samozřejmě je mi jasný, že tady hafo lidí, kteří jsou úplně multimilionáři, mají našetřeno, neřeší to vůbec. Vůbec se jich to nedotkne. Jo? Ale na druhou stranu je tady fakt jako velká masa lidí a to chci fakt vidět, co se tady díky tomu bude dít. A zase, je to jenom můj názor, jo? Takže když oni budou měsíčně prostě platit nějakou částku, kterou jako teďka neměli a teď najednou by nějak záhadně měli mít, chci to vidět, jak to dopadne, no. A taky, co bude prostě s těma majitelma, kterým jako nikdo nebude nic platit. To bude taky zajímavé. S vámi můžete napsat, jak je to v Česku, jestli vám taky někdo zmrazí nájem, nebo ne, nevím. No a teďka 2. dubna a vyšlo doporučení, že by bylo vhodné nosit ochranu pusy a ochranu nosu. Ale ne zdravotnickou roušku. To znamená, roušky, které mají zdravotníci, byste nosit neměli, protože ty by měly být dostupné jenom pro ně, protože jich je obrovský nedostatek a ani zdravotníci je nemají. To znamená, vy byste si měli takové roušky, podobně jako se to dělalo v Česku, vyrobit. A je tady doporučení, že se má buď nosit čátek, šála, nebo nějaká jiná látková prostě bariéra. Jo? A všechny tyhle masky ostatní, které jsou přímo dělané na to, aby vás chránili, abyste někoho neplivali, tak by měly být dostupné zdravotníkům. A to tady teďka je vyhlášeno před 3 dnama. Jo? A otázka je, jestli to lidi budou nosit, protože ono to je jenom doporučeno, není to nařízení. I kdyby to nařízení bylo, s tou množství lidí, kteří tady jsou, tak se stejně najde velké množství lidí, kteří to prostě dělat nebudou. Jo? Takže tohle je tak zhruba něco, co se tady dělo minulý měsíc, za měsíc březen a fakt prvních pár dní v dubnu. Já jsem to nejel den po dni, ale fakt jsem vybíral jenom ty největší části, jo, co jsem vám právě chtěl sdělit, abyste viděli, jakým stylem to tady postupovalo. Dejte mi vědět, jaké je to u vás. Jak říkám, tyhle informace jsou platné k dnešnímu datumu. Dneska je, myslím, že 5.4. A takhle to taky musíte brát a prostě k tomu přistupovat. Protože jediné dostupné informace, které jsou vždycky ten samý den platné, jsou ty, které vám někdo řekne live. A všechno ostatní bude prostě nějakým způsobem opožděno. Takže tohle by bylo všechno. Zase se uvidíme příště. Vůbec nevím, co vydám. Mám nějaké videa přetočené ještě před touhle situací, nebo jestli budeme vydávat něco, co se bude dít tady na tomhle místě. A pracuji na tom rozhovoru s lidma, kteří pracují v té zdravotnické sféře. A vyšlo jim teďka jedno nařízení, o kterém teďka úplně asi nechci v tomhle videu mluvit. Osvětlím vám to v nějakým dalším videí, které tu situaci trošku zkomplikovalo, ale to není nic, co bychom nemohli vyřešit. Takže se mějte a zase někdy příště. Doufám, že u něčeho zajímavějšího a zábavnějšího. Čau.